Pojď, pojď, veď mi medaily. Tam budeš, pojď, pojď. Tady, tady. Šup, už tam budeš. Holky, pozor, běží. Honem, Leo, dělej! Pojď, hecuj ho trochu, hecuj ho! Já jsem skutečně jediný muž v tomto poli. David Musil s pejskem Baxem, číslo 87, na druhé místě za ním. Číslo 80, rada na taková pičky. Podělej! Tak to bylo velmi těsné, ovšem číslo 20, číslo 9, obhájky mě titulu Eliška Menšová bojoval s Leonou Svojkou, se Babi. No, nemáme tady sílu fotografii, takže... A páté místo číslo 86. Kapiny, chlapi, jedem. Pojď, pojď, Kája, na první, pojď. Tam skoro jste, pojďte, hop, hop. Paráda, pěkný výkon. Jo, jo. Se to blíží, už tam budete.
za to ještě ano. 153.